Dobrý den, ráda bych vyzkoušela tento kanál, jestli to opravdu funguje a chtěla bych se vás zeptat, co si myslíte o Facebooku, jelikož já jako mladý student, jako většina lidí podporuje Facebook, takže mám tam účet a viděla jsem vás tam, tak bych se ráda zeptala, jestli kdyby jsem se vás přidala, jestli byste mě přijal a jestli bych s váma mohla navázat úplně normální diskuzi, která se netýká politiky a jestli byste se mnou povídal a jestli byste věnoval dopravdy čas na Facebooku tím chatem. Tak já myslím, že dnes jsme téměř všichni propadli sociálním sítím a bez Facebooku si těžko dokážu představit svůj život a určitě mu bude patřit budoucnost. Mimochodem, rád si vás jako přítele do své sociální sítě přidám a může to fungovat i na druhou stranu. Možná, že s jednou jedinou výhradou, kdybych se pustil do četování, tak nedělám od rána do večera nic jiného. Takže tam jsem trošičku opatrný a musím trochu chránit svůj čas. Ale protože Facebook je skutečně super komunikační nástroj, tak jsme přišli s novou aplikací Praha podle vás. Když se vám něco v Praze nelíbí, máte nějaký nápad, co zlepšit, kde opravit jakou ulici, nebo někam nechat nainstalovat lavičku, tak na aplikaci Praha podle vás nápad, inspirace a primátor okamžitě, samozřejmě v mezích možností, u těch malých věcí okamžitě, u těch velkých věcí v nějakém rozumném čase, tak řeší a vyřeší. Takže vstupte na novou aplikaci Prahy podle vás a řiďte si své město sami.